Poprvé mohla veřejnost spatřit sbírku stříbrných halských feniků minulý týden v Chebu. Nález ze 13. století je hlavním exponátem výstavy Poklady Chebska. Několik desítek exponátů pocházejících z historického území Chebska je v místním muzeu k vidění od vernisáže ve čtvrtek 5. března. Přípravy probíhaly od října loňského roku. Podílel se na ní Česko-německý fond budoucnosti, město Luby a partnerské muzeum v městě Valcasen. Největší pozornost veřejnosti se upřela na největší sbírku mincí ze 13. století – halských feniků. Jednotlivé mince nejsou sami o sobě nijak zdobné a výjimečné. Jejich význam je spíše v ucelenosti nálezu. Ten středověký mincovní kov není tak kvalitní, jedná se zhruba o 60% stříbro, ale počtem těch nálezů asi lze charakterizovat, že to období přelomu 13. a 14. století bylo pro Chebsko významné. Návštěvníkům jsou představeny nejen samotné poklady, ale především doba jejich uložení a význam jejich nálezu, který mají pro poodhalení tajuplného závoje dějin našeho regionu. Tato cesta není vždy zcela jednoduchá i přes použití nejmodernějších technologií, kterými archeologie disponuje a které jsou na výstavě také představeny. Výstava pokrývá období od doby bronzové, což je zhruba rok 1000 před naším letopočtem, až do 20. století, neboť nejmladší nález pochází z období druhé světové války. Všechny jsou z území historického Chebska, které je rozděleno, jak většina lidí ví, mezi Českou republikou a Německo, ale pocházejí z historického Chebska. Všechny. Při přípravách výstavy kurátora osobně zaujaly hlavně souvislosti provázející jednotlivé vystavené exponáty. Ten čas strávený nad dohledáváním těch nálezů, zjišťováním jejich nálezových okolností a vlastně zjišťováním těch skutečných dějin, těch příběhů, těch pokladů, protože ty nám právě říkají něco o těch dějinách, které chceme poznat. Dnešní trojmezí Čech, Saska a Bavorska se vyznačuje zajímavou historií a má svá specifika. Tkví v tom, že vlastně to byla taková hraniční území nebo místo na styku slovanského a germánského světa. Myslím si, že dost podobný svět se bude třeba mezi Francií a Německem v oblasti Sárska a tady těch zemí, kde ten kontakt zase byl intenzivní, podobného druhu a ta analogie bude nejvyšší asi pro tyto dvě území. Na výstavě, která bude v Chebském muzeu až do půlky června, lze narazit i na další depoty, tedy hromadné nálezy. Byly objeveny na Svatém kříži, Horních Lažanech, Bavorském Pečnesreutu, ale i přímo v Chebu.